Dneska tady probíhal křest už druhého dílu publikace příběhu líšeňských pamětníků, na které spolupracovalo přes 20 pamětníků a přes 60 studentů místních středních škol. Publikace popisuje jednak osobní životní cesty líšeňských pamětníků, ale také i proměny Líšně. No to je, co se tady změnilo od dob vlastně druhé světové války nebo i předválečného období. Myslím si, že tohle je právě ta cesta, jak dětem, které se narodily i daleko třeba po roce 1989, přiblížit to, co tady bylo za války, po válce v 50. 60. letech nebo v době normalizace. Obě ty strany, jak naši seniori, tak naši studenti se po nějaké době, jak se říká, otrkali a ten prožitek byl velmi bezprostřední a navázali jsme, opravdu řeknu, přátelství. Sídlíme v budově školy, do které mnoho tady těchto pamětníků chodilo, nejenom jako do mateřské školy, ale i do té základní školy. A ve výsledku žáci byli velmi překvapeni, co z toho vzešlo, a myslím, že i jsou hrdí na to, že se toho mohli zúčastnit. Publikace jsou dostupné na Kotlance Kulturního centra Líšeň a jsou na stažení na webu Kulturního centra Líšeň. Stažení je zdarma a můžete stáhnout dokoliv.